Ahoj všechny, zdravím, vysílám zase další díl ze světa neviditelných rovnátek, díl třetí, kdy mám rovnátka 14 dní nasazena, takže takové ty první praktické zkušenosti. A potom bych se zaměřila i trošku na ty gumičky a těmi možná začnu, protože jsem byla teďko na horách, s čím to jako nesouvisí a upadl mi tady ten kotvící bod na tu gumičku, takže jsem teďko znova vlastně na Heršpické v Brně, kde mi to lepili znova a říkala paní, že by to už upadnout nemělo a kdyby náhodou, že se to potom třeba i řeší, takže se to nalepí na jiný zub. Ptala jsem se na to, jestli ty gumičky jsou hodně obvyklý, anebo je to spíš jako výjimečný, tak mi říkala, že to používají docela často u těch neviditelných rovnátek, protože ono to urychluje a usnadňuje vlastně celou tu léčbu. A ptala jsem se třeba v mém případě, proč to má, tak já jsem vlastně na obou stranách a je to třeba z té jedné strany, já mám vytrženou nahoře šestku a mám tam vlastně díru, že jo, potom sedmičku, osmičku. Mám všechny ještě osmičky a oni se snaží vlastně tou gumičkou z téhle ty strany tu sedmičku, osmičku posunout a na druhou stranu zase, protože ono to jde takhle kontra, vždycky ta gumička, tak vlastně u toho spodního zkusu ty zuby zase posunout trošku dozadu, protože tady je mám na hečmaný. U klasických rovnátek chtěli, abych šla na vytržení zubu, ale tady jsme to řešili, že to není potřeba, že právě ty zuby, jak se víc jako otevřou, zase víc jakoby ven a trošičku jdou třeba, půjdou některý dozadu, tak není potřeba žádný zub trhat. No a tady na té straně taky, prostě celkově to usnadňuje ty gumičky, zrychluje to vlastně ten proces. Tady ty neviditelné rovnátka bych měla mít asi rok a půl, což když já jsem zvažovala nejdřív klasický rovnátka, tak mi říkali, že by to bylo na 2 roky. Jo? A to se tam ještě úplně neřešilo, tady tato díra s tou šestkou, že by se to jakoby zandalo, řešili se vyleženě jenom tady tyhle ty křivý přední zuby. No, takže to je, co se týče těch gumiček. Ty jsou pro mě asi takový jediný trošku nepříjemný, jinak na ty neviditelné rovnátka jsem si jako zvykla hned. Jestli mě to jakoby pobolívalo, tak možná tak jako ten první den vůbec. Druhý, třetí den jsem to jakoby cítila, že už se ty zuby hejbou a musím říct, že když si to sundám, ty neviditelné rovnátka, tak najednou cítím, že už ty zuby mě úplně tak nesedí na sobě, jak dřív, jo. A oni se vlastně snaží, proto oni mi i říkali, že když mě upadne jedna z těch kotvící bodů na tu gumičku, takže si nemám dávat jenom jednu, že mám vždycky jakoby obě dvě, protože to je tak prostě naplánovaný, že se musí posouvat obě dvě ty strany na stejno. Vždycky hezky, když oni vám ukážou ten 3D scan, kde vlastně je vidět celý ten posun těch vašich zubů, jak se vlastně počas budou posouvat, tak je to fakt hezky, jak vlastně ty moje zuby vlastně, oni jsou takový jako hodně sklopený dovnitř, proto se mi tam nevejdou do ty pusy, takže oni se vlastně teďko trošičku jakoby otevřou, jak nahoře a dole, trošku některý posunou jakoby dozadu a mají to tak vymyšlené, aby to krásně vlastně na sebe jakoby sedlo, je to si myslím, že fakt dobře vymyšlený. No, jinak děkuju za komentáře, kdy jste mě poradili, abych si koupila Koregu na čištění, což je super tip. Protože hned záhy jsem zjistila, jak strašně moc se ty rovnátka zanášejí takovým tím plakem. A zajímavé je, že se zanášejí, když máte ty rovnátka nasazeny, tak zevnitř, jak kdyby ten zub vytvářel ten plak, tak zároveň i zvenku. Jo, a já jsem to fakt šudlala prostě kartáčkama, teď jsem měla strach, že abych to neměla nějaký zabarvený, takže děkuju za komentář, ta Korega to krásně vyřeší. Já to teď řeším, tak jsou to Korega tablety, my jsme teď byli v Rakousku na lyžovačce, takže to znamená nějaký jakoby rakouský typ, ale myslím si, že asi v Česku máme to stejný a uvidím, těch tablet je tam hodně. Jsou to takhle vlastně jakoby tablety, který jak když si představíte zubní protézu, no by to být na tu zubní protézu, jo, tady s těma obrázkama. Hodíte si to do skleničky, já to tam potom hodím, vždycky, když si dávám snídaní, oběd, večeři, že jo, když si to na těch 10 minut, 4 hodiny sundám ty rovnátka, tak si to hodím do ty skleničky a mám to tam několik jakoby dní, tu jednu tabletu, jo, že to po každém použití to nevylejvám, to mně přijde jako zbytečný. Takže teď třeba tu skleničku tam mám 2 dny, co jsem doma, tu stejnou tabletu a dávám už tam druhý den jakoby ty rovnátka a krásně se mi to vždycky jako vyčistí od toho plaku, od všech těch bakterií a jakoby i to jakoby zbělá znova, jo, že se to nezažlucuje. Tím pádem už potom nemám strach si
dávat třeba, nevím, čaj i přes ty rovnátka nebo kafe nebo tak, protože vím, že ta korega to potom jako vyřeší. Takže moc děkuju za tip a doporučuji taky všem nakoupit hned z kraje. Co ještě takový praktický z toho začátku, takže musím říct, že většina lidí si toho vůbec nevšimla. Teď, jak jsme byli na horách, ta kamarádka vůbec prostě první den si nevšimla, že mám rovnátka, že fakt jako to jde málo vidět. Ani ty gumičky, jak vidíte, mám je nasazený a normálně s něma mluvím, nevšimnete si toho. Co určitě doporučuji, a i oni nám přibalili takový perfektní, teď už to mám úplně jako slízaný, jo, ale takovou jakoby vazelinu, hodně si mazat tu pusu, protože jak tak nějak přirozeně ty rty se jakoby třou o ty zuby, které jsou jako navlhčený, jo, tak je to takový přirozený proces, ale jak tam máte vlastně tu umělou hmotu, tak se on to někdy na tom tak jako víc jako zasekává. Takže co já si teda hlídám, si pořád si nějakým způsobem mažu tu pusu. A dávám si i pozor na rtěnku, abych si ji nemalovala úplně až jakoby sem, hodně se to jakoby tam no, obtiskává na ty rovnátka, takže spíš tu rtěnku si maluju tak jako na ty pusy a ne moc jakoby extra výraznou, nebo si to hlídám a hodně si přejíždím tím jazykem, aby se mi to tam jako nezanášelo, takže to je takovej další tip. Bolestivý to není, jediný, co je nepříjemný, tak ty gumičky, které tak jako cítíte, že máte v té dásni, a víc, jakoby na nich cítíte docela ten pohyb jakoby těch zubů. Ale jinak teď, jak jsem byla týden skoro bez těch gumiček na těch horách, tak jsem o těch rovnátkách jako vůbec nevěděla, byla to jakože úplná pohoda. Zítra si už dávám další sadu, takže vlastně končím tady s tou první sadou, tak se už těším na tu druhou. Mám vlastně, myslím, 5 sad, co jsem ukazovala v tom předešlém videu. A na těch sadách už můžete vidět, jak ty zuby vlastně jsou rovnější a rovnější. Jo, jak vlastně máte ty nový rovnátka, které se přizpůsobují tomu, jak se ty zuby posouvají. Takže už vlastně za ty 2 měsíce už budeme mít docela tady tuhle tu dvojku jakoby srovnanou. Takže to jde fakt jako rychle. S těma neviditelnýma rovnátkama, nebo uvidím, ale myslím si, že to půjde rychle, už to cítím teď, jak se mi ty zuby krásně posouvají. Co já vidím i jako výhodu, možná spíš pro žensky takovou závěrečnou, tak je, že když máte ty rovnátka, tak prostě pořád neuždibujete nějaký jídlo. Jo, jakože si fakt dáte jenom snídaní, nebo já to tak mám, já jim prostě 3x denně, snídaní, oběd, večeři, že to není takový to, že dejdete do ledničky, tady si jdete, dáte kus korbáčku, tady si něčeho uzobnete, tady vám někdo nabídne kus čokolády nebo něčeho, já to teda mám spojený i teďko s nějakým takovým detox hubnoucím režimem, mám dole 3 kila a ještě nějaký 3 kila zvažu, takže i jakoby ta váha jde krásně dolů, protože jakoby se začala běhat, cvičit, i jakoby trošku tu stravu jsem zjemnila, ale ty rovnátka k tomu přispívají, takže prostě když tam někde jsme a nebyli jsme na lyžích a teď někdo hledáš si tady prostě brambůrky, dáš si tady to, říkám, ne, nedám, mám rovnátka. Jo, a prostě úplně to, jako se toho zbavím, všech tady těch pochutin a za to jsem teda ráda, jinak samozřejmě. Není to tak, že si nemůžete nic dát, prostě ty rovnátka si sundáte, dáte si něco a pak to zase nandáte zpátky. Jakože nic se neděje, ale já jsem za to ráda, protože jsem takový právě, ono si ani neuvědomíte, ale kolik si právě tak jako různě uždibujete a pak se člověk diví, proč je tlustej, že jo. Takže za to jsem také ráda, že to pomůže k trošku tomu jakoby detoxikačnímu hubnoucímu procesu. No, takže to zatím za mě všechno. Ještě závěrem bych řekla, že jestli o tom uvažujete, tak určitě běžte do toho. Já si teď říkám, proč jsem to tak dlouho odkládala. Hrozně dlouho jsem odkládala. Děkuju teda kamarádce Jitce, která mě vůbec na ty neviditelné rovnátka jako přivedla, protože já jsem vůbec to neznala a šla jsem tou cestou těch klasických, nechala jsem si dělat obtisky, že jo, už jsem měla domluvený i jako nalepení těch klasických rovnátek a pak jsem byla na nějaký chatě a ona mi právě říkala, protože to je sestřička od zubaře, a pracovala v Praze, takže ona mi říkala, hele, já kdyby šla do rovnátek jedině do těch neviditelných a já, tyjo, jako co to je? A takhle díky ní jsem se to vlastně vůbec jako dozvěděla. Z těch klasických zámečkových jsem měla prostě hrůzu, protože jsem je měla v mládí a vím, jak to strašně bolelo. Vím, že vždycky, když mi to tam utáhla, dala ty gumičky, tak ty zuby jsem takhle na dotek, že jsem se nemohla ani dotknout, že to byla taková obrovská bolest, že jsem jedla přes, taky jsem zubla, jo, taky jsem si toho slibovala, že určitě s rovnátkama zubnu. Protože to byla bolest, že jsem normálně mohla jíst jenom kaše, jsem vůbec nemohla kousat, jo, to bylo prostě strašný. A vím, že jsme se o tom bavili s mou ségrou, která měla taky ty rovnátka, ta trpěla úplně stejně. Jo, vím, že to tak nemají všichni, ale prostě možná už se to taky změnilo, že jo, protože to byla taková větší rasovina.
Vím, že jsem trpěla jak pes, tak to teda vůbec není tady u těch rovnátek. Skoro o nich jako nevíte, fakt si na ně jako zvyknete. Jediný jsou tak ty gumičky, že vám to tak jako trošku vadí do té dásně, ale taky se dá na to zvyknout. Takže já bych to teď už jako vůbec neodkládala. Šla bych do toho hned, pokud chcete prostě mít hezký zuby, což si myslím, že v dnešní době je důležitý, protože prostě ten úsměv úplně jako dokresluje celou tu vaši osobnost. Takže se toho vůbec nebojte, našetřete si na to ty peníze, ono se to dá i na půl roku jako odložit ty splátky a běžte do toho, protože to stojí za to. Tak já se těším v dalším videu. Ahoj.